Zdravím tady Trout, vítám vás u druhého dílu kampaně za Iberijské barbary, kde je mi už naprosto jasné, proč nemáme božskou přízeň. Jak je možné, že tolik udatných válečníků padlo v předchozí bitvě a jak to, že trpíme na tyhle ty zákeřné choroby? Je to tím, že jsme nepojmenovali naši první armádu, takže tohle to musíme urychleně napravit. Tisícinu je zpět, tak snad se bohové usmíří a dopřejí nám své požehnání, protože nás čeká ještě spousta bitev. Tohle to válečné tažení teprve začalo. Zkusíme bufnout štěstí ještě tím, že si dáme zlaté prasátko, protože kdo uvidí zlaté prase, tak ten bude mít v příštím roce samé štěstí. Aspoň teda to se říká o vánočním zlatém prasátku. Těžko říct, jestli to funguje i na standardy, ale můžeme to s klidem vyzkoušet. No a samozřejmě tak jako první začneme hned bitvou, protože kdo se zastaví, tak couvá. Koukám, že bychom mohli dát autorizalt, ale nevidím důvod nevybojovat si tu bitvu manuálně, protože nejdem bojovat do města, což nejprve utkáme se s našimi nepřáteli na tady těchhle z těch krásných pláních, které byly zamlžené, ale které jsme odmlžili. OK, co s tímhle s tím vymyslíme? Já si myslím, že to potřebujeme nějak rozumně rozdělit. To znamená, když to nějak rozumně rozdělíme, tak to, výborně. Tak a můžeme jít dopředu. My máme za začátku maskování, což je fajn. Ale nepřítel stejně se nepohrne někde extra do útoku, on bude čekat na posily samozřejmě, které tady přijdou hned, takže... takže tohle je vymyšlené, akorát stejně můžeme prostě dopředu. Běž. Tak. Jízda skrytá tady v tom lesíku. Výborně, už ne teda. A přítel tam přesouvá kopiníky. Já to musím nějak dobře na to naštelovat, ať máme dohod. Hnedka. Náš generál je takový pomalej, mi přijde. Táhne na sobě zbroj, která skoro zbroj není. A stejně není nějak extra rychlej. A důležité je jako první... dostat dopředu střelce. Koukám, že chlapci jako... se stahujou, to není dobrý. Potřebuji si párkrát hodit, abych je vyprovokoval a oni zaútočili. Jasně. To úplně nefunguje, dobře. Tak, už jdou po nás. Výborně.
Výborně, náš generál je průtokem. Tak. Výborně, tady to funguje, funguje. Naběhni, naběhni. Tady potřebujeme si uvolnit kavalerii. Tak a... Takto. Teďka si nahodíme inspiraci. Zapte tohle, protože mi střílej po generálovi a to není dobrý. Dobrý, tady to je cajk. Vy pojďte sem. Tady jsme dobojovali, parada. Počkat, oh. Ještě ne. Aha, tam pět zůstalo, výborně. Není dobrý. To není dobrý, protože tady mi jdou takhle blbě pro mě. Ale tady to naštěstí dopadlo dobře. Tak, tady to chcípá, chcípá. Tady už to chcípá taky. Tak, zdrhaj, výborně. Chcípni, chcípni, chcípni. Tak. Generála stáhneme, ať nám neumře. Toho už jsme využili, takže ten si odbojoval svoje. Tady máme tyhle. Tak, tady tohle musíme zmlátit. Tady chceme naběhnout, i když ne, tady chceme naběhnout. Tak. Pojď dopředu. Výborně, naběhni sem. Tak, tady je generál. Tady je taky generál. The men are wavering. Tady ty urození bojovníci budou problém. This is a shameful display. Tak, hele. Ti se vrátili to vůbec. Ti urození bojovníci na to musí dát pozor. Teda. Jo, to budou ti iberiští. No, ti nás tady docela krájej. Dobrý. Dobrý, naštěstí morálka zafungovala. Vypadá to, že jsme přišli pokračovat, třeba to rozbít. Ještě nepřátelský generál neumřel. He's dead, nice.
A aby mi to nevychcípalo jako víc, že? Okay. Těsné vítězství, no, jako jo, no, protože nám tady pochcípalo hodně. A doufám, že ne to, doufám, že zdrhli a přežili to. Tady tyhle z ty jednotky budu blbě nahrazovat. 207 kilů, to je úplně mazec, tak se to tady řeže. Hoplíti by měli třeba 50 za celou, za stejnou dobu. Tak, zotročit zajatce. Přičinlivý člověk má spoustu zkušeností, tisícinu má level, parada. Tak, a tady to je jedno. Útok! Obsadit. Byla zničena frakce, nice, jak nám to krásně jde. Tohle zruším a udělám tady chrám. Tohle zruším taky a udělám tady něco jiného. Udělám tady normální barák na jako jednotky. Tak, zrušeno, zrušeno. No tady to vylepšovat nebudu teďko, protože ty prachy potřebuju jinde. Tak, kdo bude další na řadě? Tahle ta partička vypadá podezřele. Takže jdeme na průzkum. Ale samozřejmě nejdřív se musíme dát dokupy, no. No, to vypadá, že já se teďko nebudu léčit. To je geniální. To je geniální, že já se nebudu léčit, tak znamená půjdu do háje. Výborně, to je super, to jsem si vždycky přál. Volkové, jsou tady. Mhm. I greet you as befits your reputation. Now, friend. Samozřejmě, že ne. Se mnou nikdo kamarádi nechce. Tak jo, 2400 příjem, to není špatné. To není špatné, já tady můžu vzít a pospojovat nějaké jednotky. Tak, to znamená, můžeme naverbovat nové. Můžeme naverbovat nové, teď máme levely. Tak to tady chceme všemi šermíři, střeleckýma jednotkama, k morálce všech jednotek při přepadových bitvách. Já si myslím, že si dáme toto. Tak to tady chci zapal, bonus pro vypad, to není špatné. To není špatné, ale já si dám stratega, protože chci potom doplňování jednotek. Dám si stratega. A příští si můžu moc dát. Si dám tohle. Vystřel za minutu se mi hodí. A příště si budu moc dát už konečně strach. Strach, takže se to všechno zlomí o dost rychlejc. A bude to úplně v pohodě. Naše vojáky sužují a zabijí, to je super. Ale to nás zdrží. Ne, nechci ti dávat vojenský přístup. Já tě potom stejně sejmu. Verbová hodnost pro všechny jednotky jízdy. K nákladům na verbování jízdních jednotek. No. Co z toho? A to, no, to je celkem jedno, protože teď kavalerii nemám v plánu úplně verbovat. Každopádně tady chceme tohle. Ústý. Ze všeho já můžu dělat toto, jo, obětní hájek.
Morálce jízdy při navrbování, veškerým příjmům, námořní obchod, zemědělství. Potraviny. Tady tohle mi dává potraviny. To není špatné. No, každopádně já si to zrobím. Jo, výborně, teď tady budeme chcípat, takže... No, jak když vezmu a rozpustím vás a navrbuju vás znova, tak na tom budu líp. Protože budete mít zlaté frčky. Tak budete mít zlaté frčky. Tak. O, ta nemoc mě, to je taková, to je tak na houby, to je tak, taková zdržovačka. To je taková zdržovačka. Tady má 7 jednotek plus tohle 100. 13, to znamená 20 jednotek. Já si přijdu o ty veteránské bojovníky se štíty, jak tady není moc co vymyšlet. Chceme zkušenosti a pohybový dosah, určitě, to nebude vůbec špatné. No a převrátíme tah, nebo co vymyslíme? Asi převrátíme tah. Tak jo, než se to protočí. Byl sjednán mír. Vakeje a tady toto. Nezajím. No, konečně, výborně. Ten, už to možná to skončilo. Já se tam dostanu za jeden tah, to znamená... No, potřebuji minimálně doverbovat, potřebuji minimálně do to, dolečit. Potřebuji minimálně doléčit generála. Tak. Ale kluci chcípají, protože nemají jídlo. Taktika funguje. Taktika funguje. Možná potom se mrkneme, co tam budeme moct za další jednotky. Mám 6000. Tady je ten veřejný pořádek furt takový jako... nedobrý. Tady je ten veřejný pořádek furt takový jako čudný. To znamená... Já to dnes to zbourám. A udělám si tam chrám. Jo, může být. Tak, kde pak máme... Kde pak máme tento? No chlapče, ty jsi maskovaný, ty nejsi vidět, jako. OK. Tak. No, vypadá to dobře, ti tady prostě nemají to jídlo, vypadá. Takže dáme konec. Vrhneme se, dohoda o neutočení. Dohoda na neutočení, ale jo, víš co, jo, já teďko mám spoustu jiné práce jinde. Takže my můžeme tady fungovat tímhle s tím stylem. Tak, ti tady krásně umírají, krásně tady umírají. Já nechci přijít do tyhle ty jednotky, to je to. Dostali jsme ale Headhuntera. Takže bychom rychlost doplňování stavu, co? To bych mohl, když už to mám. To bych mohl. Tak, teďko.
OK. Takže tohle ne. Chceme tohle. Dílna na zpracování bronzu a tady tím pádem... Tady pojedeme toto. Tak, ty potraviny navíc, to je hodně dobrá věc. To znamená tady tohle. To bude dávat veřejný pořádek. Potřebuju potom tu državu náčelníka vyzkoumat. No, počkám, až generál bude úplně ready. Počkáme, až bude generál úplně ready a pak se na ně vrhneme. Dokud chcípají na nedostatek potravin. O, výborně. Takže kluci si tam jedou nějaké spojenectví, jo? No to víš, že jo. No, já si myslím, že už můžeme zaútočit. Teď už ty veteránské bojovníky... Teď už ty veteránské bojovníky budeme moct za chvilku verbovat, takže... Takže tohle je v pohodě. No. To je všecko mrtvé. Ale! OK, mám být ve válce za Revaky. To jsem nečekal. Ale to můžeme dát na auto. A přežili mi to dobře. Přežili mi to. Tak, tady máme tohle. Tohle dělat co? To nechci. Tak, co tady můžeme verbovat? Harcovníky nějaké, oštěpaře, kupíníky. Máme tady lepší kavaleros. Máme tady lepší kavaleros. Zbroje se mi líbí, to je fajn. Zbroje se mi líbí, tady to mám. Já bych tady možná já jsem to neměl udělat takhle. Já totiž chci nějaké kopiníky. Ne úplně mnoho. Ale myslím dvoje jízda, dvoje kopinící, že jsou tak jako akorát. Ať máme něco trošku víc defenzivnějšího. Tak, tady 100% morálka všech nepřátelských jednotek. Tohle je zlatý grál. Rychlost výzkumu k veřejnému pořádku. To bychom mohli nastěhovat ale tady těmhle ostatním. Rychlost výzkumu. Tam byla toto. Tak a furt nemáme žádné dědice. Ti mají 10. No já tady to nechci, mohl bych možná v tebe poslat na nějakou diplomatickou misi. Uvidíme co kde jak a proč se stane, že jo? Tak, no a my válčíme teď tady s váma, to znamená vezmeme špiona.
Vezmeme špiona a začneme špionovat. Vy tady taky nemáte nic moc. Ale já jsem si tímhle s tím mám splněno. Posvátný endovelíka mám postavit za 1500. Kurník, to je co? To je kde? Co je endovelík? Tady toto. OK, tak to můžeme udělat tady v té vedlejší, v tom vedlejším baráku. A potom to předěláme na potraviny. Těch 1500 se mi hodí, protože předělat něco, to musím říct, kolik to stojí. Nebo se na to vykašlu. Taky možnost. A on tady žije ještě. Dobře. To jsem nečekal, že tady bude žít. Každopádně já se musím podívat, co dělá tady tato partička. S kým oni jsou kámoši. OK. Kandabriníci, tohle není dobrý, protože... Kandabriníci tady jsou ve spojenectví a já nevím, jestli chci mít tolik nepřátel. Jenom proto, abych dostal... Že jo, když budu mít celou provincii... Tak dostanu 2500. Když je zničím předtím, než to těžko říct, jestli ty prachy dostanu nebo ne. Ale 2500 jsou dobrá jako investice, to neříkám. Jen asi se mi úplně nechce válčit s hromadou frakcí najednou. To si stejně nedostanu na jeden tah, takže musím na dva. 6 tahů, 2 tahy, no, pecka. Já je potom možná pospojuju a naverbuju něco jiného. Oh, to se nějak dá dokupy. Tak, teď samozřejmě zautočí tato ta partička, Kartágo, Řím. Řežou se mezi sebou, nebo se neřežou mezi sebou? Promiň. Seš na řadě. Okay. Wow, on si naverboval hromadu žoldáků. OK. Takže mi stejně zemřeli. Tak jo. Tak, stateční muži, OK. Vypadá, že jsou takový jako nebezpeční. Tak. 6 tahů, než se tato jednotka vylečí. Tak, co my chceme tady? Pohybový dosah po mapě kampaně, to se mi zdá jako hodně dobrý. Jo. Nepolevující vojsko. Což je super. Jak to, že do 300 do plného? Jestci, tady potom budeme moct... Lusitanská domobrana je jakože lepší, nebo co to tam je? Tak... kolik mi stojí přestavět ten barák? No to ještě nevím. OK. Takže Elovrika, jo, to je 900. Může být. Vypadá to, že kluci mají jídla dost. Vypadá to, že kluci mají jídla dost. Kdybych zautočil tady a potom tady. Ne, ale nejdřív dorazíme tady vás. To je jasná věc, tam jako není co vymýšlet. Válka na více frontách. To není dobrý. Obchodní...
Kluci jsou naši kamarádi. Wow. Tak, objevil jsem mladý k jednomu tvému příbuznému. Adoptujem ho. Tak, půjdeme sem. Jo, to jsou gerillas. Čím jsou jiní? Útok. Útok mají slabší, obranu mají lepší. Jsou to prostě gorillas. Vedeme tohle. Tak, a budeme moct veteránské bojovníky ze štíty verbovat, což je super jednotka. Nám to hodně pomůže. My jsme tady dostali hodně kamarádů. Tak, máme obchodní dohodu s Kartágem, super. I'm sure your goods are worthy, but Romans have no taste for them at this time. Jaj, Římani nejsou dobří. Do not believe in wasting the time of honest Roman merchants. Ono by možná bylo nejlepší zlikvidovat ze startu ty Římany, no ať neprudí. Wow, okay. Nevím, jestli se mi tohle tady chce mít, anebo ne. Budeme muset potom vyzkoumat veřejný pořadek. Tady už je plus jedna, což je super. Ale to je tež takové jako pofiderní. Vylepšíme rybičky. Převrátíme tak. Rozdrtí nepokoje. OK. Že jsme dostali nového chlapíka, nebo? Nebo co se stalo? Tak. Tažení tady docela funguje. Žádné osvobozování nebude. No, hele, super. Můžeme jednotky, máme tady toto. Máme tady tohle, super, takže já teďko můžu vzít a verbovat. Dej sem zkušenosti. Tak. Aha, oni tady mají ještě tohle. Oh, OK, změna plánu. Musíš jít sem. Musíš jít sem.
Jo, a můžeme veteránské bojovníky ze štíty. Nice. Šermířky. Výborně. Tak, tady dva. Tady tři. Tři. Já mám prachy. No výborně, peníze nejsou. Peníze nejsou, musím si zvykat, že tohle už bude drahá sranda. Tak, my jsme vyzkoumali, že se rychle zlečím. A teď já chci veřejný pořadek. To je toto. Jo. A nebo... Kde tady mám barák z velkokrále? Tady je barák z velkonáčelníka. Tady asi ne, ne? Tady je. Tak uděláme tohle. I když ne. Já potřebuju ten veřejný pořádek pozbírat. Prostě není dobrý. Tak, zprava zleva, tady to je naštěstí jako relativně OK. Tady se to předělá. Nemyslím, že dokážu vyhladovět tady tohle, ale tady ty bych mohl. Tak moment. Půjdeme dolů, takže ty půjdeš sem. Ty půjdeš sem a vyhladovíš tady tyhle chlapíky. Oni totiž budou jako spojenci. Takže musíme opatrně tady s tímto. Už se vrhneme na vás a potáhneme na Řím, jako budeme jak Hannibal. Budeme jak Hannibal. Tak, super. Co dál? Přemýšlím, jak to tady vymyslím. No, dorazíme chlapíky dole, to je jasný. Tam není co s tím vymyšlet. Získáme celou provincii, potom potáhneme nahoru, začnu to tady zabírat. Ne. S tím, jak teďko máme dobré už jednotky, důležitá osoba najmout. Najmem, však co? Tak tě oženíme. Tak. Tak to zprava zleva. To je spoura? Není blbost. Ty pojď sem. Začneš tam zpracovávat to jídlo. Tak my jdeme dolů. My jdeme dolů, propustíme tyto kavalerii a rozpustit tady toto. Aha, ale já nemůžu tu lepší zatím, jasně.
Tak, už máme dobrou pěchotu. Už máme dobrou pěchotu, dobrou kavalerii, nějaké ty kopiníky. Všichni se levelujou. Takže ty staty lezou nahoru. Všichni se levelujou, takže ty staty lezou nahoru. Tak, to potom předěláme na potraviny. Může být. Prachy, ty nejsou zase takové jako rostou rozsekané, ale... Veřejný pořek není dobrý. Veřejný pořádek... We dream of it. We realize it as others do. Fat goose. And you look plump. Okay. Dobře, dobře, dobře. Tihle si se k ním nepřidali. Kdo se k ním přidal? Nějací bíčci. Nějací bíčci. Jo ne, to se přidalo k nám, aha. Výborně. To jsou naši spojenci. Takže jdeme tady zatím vás oslabovat. Kdybyste se vydali dopředu, tak já navrbuju nějaké žoldáky nebo něco. Vy tady snižuje dosah pohybu, nebo... Wow! Jako kluci tady nelenili a verbovali jak rušu. Tohle potom potřebujeme taky zabrat, ať to máme komplet. Já se podívám, vy jste něčí spojenci. Nejste a válčíte se Syrakusama, výborně. Nižší. Ten postoj, to je na houby. A ti nás nesnáší, no super. To mám radost teda. Mhm. Wow, ty politické incidenty mě drtí. Zorganizujeme zápas. Tak začneme ti brát jídlo. Kolik to stojí? 3000, to není tak moc. Tak, teď jsme tisícovku v minusu. Ale podle mě se dokážeme ubránit tady tomuhle. Lidu, tohle není problém. Akorát ty koně chcípají strašně hodně, no. Akorát ty koně chcípají. Předěláme, ať máme jídlo. Si bude muset nechat nějaké prachy.
No já bych nejradši ještě zabral tady tohle, ať mám zase celou provincii, víš co? To by bylo jako super. Já možná zruším ty koně. Koně neautorizoval tu, ale tebe možná vykopnu. A nahradím tě nějakým svým. Protože tady možná máme šanci jako vyhrát docela dobrou. Tady máme šanci docela vyhrát a tím pádem já chci, aby ty zásluhy přišly na mě, že jo. Tak, teď je otázka, co tady vymyslí tohle, jako no. Teď je otázka, co tady vymyslíš ty. Nejlepší by bylo to, tyhle ty zabrat. Ale teď jsme strašně daleko. Ty bys měl začít chcípat, abys neměl jídlo, protože nemáš jídlo. A? Level, ok, tady máme tohle. Tím pádem rychlost doplňování jednotek, to je jasná věcička. Morálka 102, tady to je mazec. Ty jen tak nezdrhne. Ten se mi nelíbí, jak je na hranici. Kdy přece s nima neválčíme. Ne. Spojenectví bylo zrušeno, no výborně. Tak, prachy nejsou. A je v klidu. To jsou žoldáci a ty stejně můžeme přijít. Štítonožka. Hej, on zdrhnul, jak to? Jak to, že zdrhnul? Pospojujeme, co můžem, výborně. Tak, tady válečníci. Ta naházela levlu. Tradici. Tady tím pádem dáme verbovat nějaké jednotky. Tady tím pádem dáme verbovat nějaké jednotky, tady rozpustíme tohle, to co... Prostě ti žoldaci jsou na huby a když dokážu verbovat jednotky, tak... Proč ne? Že třeba mít tak trošku, aspoň druhou základní nějakou armádu. Žoldáky potom propustíme, tady tohle dobijeme, protože tady nikdo nic jako nezůstává. Borec si tady navrboval hromadu žoldáků, okej. Okay. Klasika. Znič ho. No, pěkně. Tak, teď mi samozřejmě umře jízda. Ne, neumřela, úplně. Frakce byla zničená, super. Tak, ty pojď do města. Super, 1900, tady... Toska, jestli bych neměl verbovat, ale to počká, protože za dva tahy... Ne, příští tak mám tu lepší jednotku, takže... Jo. Já tě rozpustím a příští tak tě naverbuju znova.
To stejné s tebou. Příští kolo na verbu dvoje jízdy. Budeme pěkně tady, tady to sejmeme, budeme mít celou provincii, parada. Tak. Tady dáme tohle za 1400, protože máme druhá parta. Koho já jsem tam vůbec jako poslal? Jasně, svoji ségru. Brácha a ségra jdou dopředu. Yes. A furt nemám žádné syny, to je na houby. Furt jako nic tady nefunguje. No dobrá, hele, dáme si ještě jeden tah, asi ne? Teď úplně nemám odhad, jak dlouho už hrajem, protože ty tahy jsou tady takové rychle. Můžeme mít dvě armády, ne úplně sice full třeba. Hrozí rebelie. Galácie. Velikost, povýšení. Jo, tady ta rebelie bude 100%, takže... Co mi tradaš po území? Tak musíme zaútočit. Když se tady objeví rebelové, oni mě asi nezabijou, no. Tam se potom budu muset rychle vrátit. Tak. Takový hippíci všichni. Ti už jsou lepší. Ti už jsou lepší o dost, takže tady rozpustíme kopiníky. Naverbujeme dvoje jízdu. Dvoje koupí. No, jsme bez peněz, ta armada je drahá jak šlak. Ale taky pěkně vražedná. A to možná, ještě budeme muset vylepšit Slingers. My už máme, já už mám taky podezření, že mám endgame jednotky. Lusitanskou šlechtu, OK, to ještě nemám. To jako ještě chvilku potrvá. Ale tohle je docela drsné. Jo, endgame jednotky. To je docela pohoda. Hele. Jestli se na mě vrhne, tak jsi mrtvej náměstku. Zkus na mě zaútočit. Tak, ty máš level. Tak to, já nevím, jestli tě neposunu už dál. Tady naše kultura na tom dobře, máme tady chrám, takže tě zkusíme posunout. Tam tě budeme potřebovat jinde. Hele, kluci tady zabrali město. Kluci jedou bomby. Řím, Kartágo, nějaké levely. Rebelie. Jasně. Povýšení. Obchodní doba vypršela. Wow. Tady někdo podnikl protiútok. Ale to je super, protože já to potom budu moct zabrat. Tak se tam můžete řezat. Tady já jdu do města teda. Tady já jdu do města. Zaberem. Super. Rozpustíme žoldáky, protože ti jsou prostě drazí. Jdeme verbovat normální jednotky. Jdeme verbovat normální jednotky, takže to chce tohle. Tohle. No. Tady tohle... Tohle předěláme na farmu. Tohle to zrušíme a uděláme tady něco jiného. Takže nepotřebuji mít dvoje stejné baraky.
to jako je zbytečnost. Tak, ty jsi tady. Ty teďko jdeš sem. A začneš zpracovávat tyhle ty chlapíky, protože se mi vůbec nelíbí, jak mi kempujou u hranic. Tadle armáda... Nevím, co udělá. Rebelie, já se stejně musím vrátit teďko, abych tu rebelii pořešil. Tady... O sakra, kdy se oni stali spojenci Kartága? Do háje. Kdy se oni stali spojencem Kartága? Tak nic, no, tak teďko je blbost válčit s Kartágem. Teď je prostě blbost s tím Kartágem válčit. To nemá smysl. Takže valíme zpátky nahoru. Tak, tady se to řeže, pecka. Já ještě nemám ani jednu celou, jo, vlastně mám jednu celou provincii, tady tuhle. Nákladem na verbování růstu snižuje poples. OK, takže tuhle provincii zabrali si mořští konici. Takže já jim chci dávat loajalitu. Tak, já chci dávat loajalitu 100%. Vliv nám jede nahoru. Pohodička. Tak to... My se teda, a kde jsem? Tady jsem někde, že? My se teda tím pádem stahujeme zpátky na vrch. Dáme zrychlený pochod. Rozsekáme tady tu armádu. Tady my začneme brát suroviny. Nejste vy zase kámoši Římanů nebo něčeho, ne? Nebo teda Kartága. Wow. Vazalské státy a vojenští spojenci. Už se to tady docela rosto. Rozkolíkovává. No. Takže vy nejste a vy taky byste neměli být. Já se potřebuji dostat k Římu. Tihle válčí s Římem a s těma a mají spojence tady tyhle sty, což je mi jako jedno. Takže potáhneme na Řím jako Hannibal. Jednu armádu možná nechám tady dole. Teď mi procne toto, takže dostaneme finanční injekci, což je super podle mě. Takže potřebujeme začít stavět baráky. Tak, tady se musíme rozto. No ale to by bylo pro dnešek všechno, bych to tak jako viděl, ne? Bych to tak jako docela viděl. Takže díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase. Čau.